Pracuji v obchodě s lampami. Rozbité lampy znamenají déšť a mrtvoly. Dny i noci byly v tom městě, kterému jsem teď říkal domov, stále divnější a divnější. Nebo tak mi to alespoň přišlo. Nicméně, asi se to stávalo zároveň normálním. Od té doby, co jsem se nastěhoval, bylo počasí absolutně neutrální. Slunce nikdy moc nesvítí a nikdy není moc zima. Nikdy jsme nezažili nějaká horká ani sníh. Abych byl přesnější, upřímně si ani neuvědomujete, že nějaké počasí existuje. Je tak dokonale přizpůsobené našim tělům. Nebo možná to je naopak. Naše těla se přizpůsobila, nevím. Když je všechno celou dobu stejné, přestanete si toho všímat, dokud nenastane nějaká náhlá změna. Taková, která vás vyprostí z daného cyklu. A dnes se právě tohle stalo. Začalo pršet. Nejdřív to bylo jenom pár kapek, které jsem slyšel dopadat na moje střešní okno, v ložnici. Vylezl jsem z postele. Nechápal jsem, co to může být, dokud si moje rozespalá mysl nezačala tento zvuk vybavovat. Z velmi dávné doby. Na místě, kde jsem bydlel dříve, pršívalo hodně. Vždycky mi ten zvuk přišel uklidňující. Ale dnes ne. Jen to posílilo ten pocit toho, že je něco špatně. Že je to zvláštní. Zůstal jsem o něco déle v posteli a sledoval kapky, jak stékají po okně. Moje noc, teda spíš den, spánku, byl naplněn nočními můrami. Ve většině z nich se objevoval Leon a jeho šílený úsměv. A ty oči, které vypadaly, že neznají nic jiného než mučení. Minulou noc jsem si myslel, že v tom obchodě s lampami zemřu. Dostal jsem se pryč jen tak. Kdokoliv byl ten, kdo se ke mně dostal tak blízko, nebyl to ten Leon, kterého jsem poznal při mé první noční šichtě. Ale vzhledem k tomu, že jsem ho viděl jen párkrát, nedokážu úplně říct, který z nich byl ten špatný a který ten dobrý. Ale rozhodně jsem preferoval toho se zelenýma očima. Byl trošku náladový, ale prostě lidský. Ale ten druhý, ta druhá bytost, lidská nebyla. Dnes v noci musím zase pracovat. Další noční šichta na Evergreen Avenue a rozhodně jsem na to nebyl připravený. Ještě k tomu jsem měl strach z toho, že mě ten špatný Leon znovu navštíví. Pokud tedy někdy odešel. Ale na tom stejně nezáleželo. I kdybych cítil jen strach a napětí, věděl jsem, že nebyl na výběr. A kdybych se dobrovolně svou vůlí rozhodl zůstat doma, vždycky stejně skončím v obchodě s lampami. Přitahoval mě, jako bych byl můra. A možná to samé prožíval i Leon. Možná byl nakažen tímhle místem. Možná brzy budu já. Bylo za 5:09 a já opět stál v temnotě. Stále pršelo, je mnohem více. Přede mnou byl obchod s lampami. A i když jsem tu byl úplně promočený, čekal jsem, dokud nebude přesně 9. Jako obvykle byl obchod jediným zdrojem světla a lákal tak všechny zraky. I když dnes večer bylo něco trochu jinak. Světla nebyla tak ostrá, jako bývají, i když ve výlohách bylo mnohem více lamp než běžně. Neviděl jsem přes ně ani dovnitř do obchodu. Něco bylo špatně. Nebo jako vždycky je tu něco špatně. Ale dnes večer byla ta podivnost na novém levelu. Zatlačil jsem na dveře a doufal jsem, že budou zamčené. Ale nebyly. Kvůli čemuž jsem měl obavy, že mě uvnitř přivítá Leon. Nebyl jsem připravený. Kdo by taky mohl být? Ale vstoupil jsem sebevědomě a plánoval jsem mu říct, aby šel k čertu. Dnes večer to byla moje šichta a bylo na čase, abych za to nesl nějakou zodpovědnost. Konec konců Leon tenhle obchod nevlastnil a pochybuju, že by pan Nips ocenil způsob, jakým se Leon choval. Uznávám, že napráskat ho mému šéfovi nebyl úplně dokonalý plán, ale nic lepšího mě nenapadlo. Nicméně jsem neočekával, že ho uvidím někdy v blízké době. Absolutně jsem však netušil, co mě čeká, až vejdu dovnitř. Byl tam pan Nips, s očima doširoka otevřenýma. Měl prořízlé hrdlo. Krev kapala na podlahu obchodu. Znělo to jako déšť dnes ráno, když kapal na moje střešní okno. Jeho tělo vyslo z lustru na stropě.
Zůstal jsem stát v šoku. Pana Nipse jsem neměl zrovna v oblibě, ale nikdo si nezaslouží být takto brutálně zavražděn. Rainé, neboj se, za chvilku zmizím. Vím, že je to tvoje šichta. Leon vyšel zezadu s obrovským úsměvem na tváři, jako by se nic nestalo. Chtěl jsem utíkat, ale něco mě tu drželo. Proč si tohle udělal? Zašeptal jsem. Moje ruce se třásly a nemohl jsem spustit zrak z těch prázdných očí mého šéfa. Bývalého šéfa. Leon se zasmál. Já to neudělám. To ty? Mám pocit, že jsi prodal diamantovou lampu? Polknul jsem. To je v pořádku, Rainé. Nikdy nemůžeš vědět, koho si to vezme. Ale abych byl upřímný, dost jsem tě podcenil. Já bych nikdy takhle náhodné rozhodnutí nevystřelil. Ale ty jsi tvrdák. Přišel blíž. Boty mu vrzaly, když nonchalantně přešel přes kaluž krve pod mrtvolou. Otočil jsem se, pryč od Leona, pryč od mrtvého těla. A v ten moment jsem si všiml všech rozbitých lamp na podlaze. I police byly nějaké prázdnější. Musel asi přesunout ty poslední slušné kousky do výlohy. Vím, že jsem to udělal bordel, ale to jsou jen vedlejší škody. Usmál se Leon, jako by mi četl myšlenky. Pokusil jsem se prohlídnout skrze lampy na ulici. Nebyla tichá, jako obvykle bývá. Déšť se proměnil v hlasitou bouřku, takže dokonce i nebe vypadalo, že chápe, že něco tady bylo jinak. Kdo jsi? Zasyčal jsem na toho narušitele. Bylo mi špatně, jenom jsem s tou osobou mluvil. Ale musel existovat důvod, proč mě ušetřila. Včera v noci mi neublížila a teď dokonce vypadá šťastná, že mě vidí. To je odvážné ptát se na takovou otázku někoho jiného, když ani nevíš, kdo jsi ty sám. Přistoupil blíž a já si byl jistý, že za chvilku budu viset vedle pana Nipse. Stěžka se mi dýchalo, zatímco jsem zvažoval všechny své možnosti. Mnoho jich nebylo. Víš, Rainé, když je ten mizera pryč, předpokládám, že obchod bude brzy patřit jednomu z nás. Chtěl bych se ujistit, že tím novým majitelem budu já. Zazubil se. Mě ten obchod updele, odpověděl jsem. Lžeš! Pořád se sem vracíš, chceš ho? Zakřičel. Byl plný zlosti a nenávisti. Myslel jsem, že mu každou chvíli žíly na čele prasknou. Než mi došlo, že to nebyly žíly. Vypadaly spíš jako praskliny v jeho kůži. Co jsi udělal s Leonem? Zašeptal jsem. Zabil si ho jako pana Nipse a vzal si jeho kůži? Najednou udeřil blesk a všechny lampy v našem obchodě začaly blikat, než konečně zasnuly. Stál jsem tam ve tmě s démonem, který zabil nejen mého kolegu, ale i mého šéfa. Bouřka venku byla jediným zvukem, který jsme slyšeli. Vítr byl tak silný, že rozrazil dveře. Dnes v noci nikdo nepřijde. Neměli jsme světlo. Uslyšel jsem, jak se Leon přibližuje a jakmile udeřil blesk znovu, jediné, co jsem viděl, byl jeho úsměv v záblesku světla. Tohle je moje chvíle, pomyslel jsem si. Obchod je temný jako celá Evergreen Avenue. Doufal jsem, že udeří další blesk a když konečně přišel, běžel jsem se zábleskem ke dveřím a z nich k tomu jedinému místu kolem, které by mohlo mít nějaké světlo a možná i nějaké odpovědi. Probojovával jsem se deštěm a větrem a doufal jsem, že ten falešný Leon mě nebude následovat. Chytil jsem za kliku hospody. Nenásledoval mě. Byl jsem promočený a měl jsem strach, ale aspoň jsem se odtamtud dokázal dostat. Ta přitažlivost světla mě díky téhle zuřivé bouřce opustila. Ale věděl jsem, že se to světlo vrátí. A potom se budu muset vrátit i já. Ale do té doby se budu snažit najít tu ženu, která cítila prohnilost Leona jako první. Došel jsem k baru, kde byl stejný barman jako posledně. Dobré, prosím vás, znáte paní Smajtovou? Zeptal jsem se. Bylo mu kolem 30. Trošku se podobal Leonovi, jen byl trochu starší a měl tmavší vlasy. Ty musíš být Ryan. Přikývl jsem. Ani už mě nepřekvapovalo, že mě zná. Nalil mi drink a řekl, ať se posadím. Doufala jsem, že se stavíš na drink. Já odtud totiž odejít nemůžu. Teda, aspoň ne tak, jak bych si přál. Posadil jsem se na barovou stoličku. Znáte Leona? Přikývnul. Občas jsem chodíval. Přijel očima po vstupních dveřích a já se na moment bál,
že tam Blom vtrhne. Jsem Josh. Víte, co se mu stalo? Zeptal jsem se. Joshův zrak se znovu vrátil ke dveřím. Nemáme moc času, než budeš muset zase jít, Ryane. Ale doufal jsem, že se stavíš. Víš, chtěl bych si koupit lampu. Povzdechl jsem. Děláte si ze mě p***l. Doufal jsem, že jsem se na chvíli od tohoto trápení vzdálil, ale teď budu muset vybírat další osud. Po tom, co jsem provedl panu Nipsovi, jsem na to rozhodně nebyl připravený. Už i vím jakou. Je dřevěná. Zvenku trochu tmavá, ale svítí jasným ostrým světlem. Víš, kterou myslím? Přikývnul jsem. Tak, kdo jsou naše oběti? Zeptal jsem se. Koukám, že už je z tebe celkem cynik. No dobře. Číslo jedna je sběratel lidských částí těl. Ten druhý je umělec, který si užívá tanec smrti. No a ten třetí by ti mohl připomínat Vánoce. Bohužel, to je všechno, co vím. Je tu jen jedna správná odpověď, že? Zeptal jsem se. Abych byl naprosto upřímný, pro mě jsou správné všechny tři. Ale pro tebe jen jedna. Chvilku jsem nad tím přemýšlel. Zdálo se to absurdní, ale když jsem naslouchal svému srdci, jen jedna odpověď mi přišla správná. Ten vánoční. Ucítil jsem brnění v rukou, stoupalo mi postupně až do hlavy. Bylo to jako migréna, která prostupovala celým mým tělem. Myslím, že bych měl jít zpátky, zašeptal jsem. Josh přikývnul. Než ti dneska v noci skončí šichta, mohl bys vzít tu dřevěnou lampu a položit ji u dveří hospody? Třikrát zaklepej a odejdi. Nevím, proč po mně tohle požadoval, ale souhlasil jsem. S nevolností v žaludku jsem se vrátil do obchodu s lampami, který byl znovu rozsvícen. Dveře byly dokořán otevřené a tělo pana Nipse bylo pryč. Zbyla jen stopa krve, která vedla až ke dveřím. Leon ho musel odnést někam ven, ale pravděpodobně se brzy vrátí. Aspoň, že ta bouře se pomalu uklidňovala.